nic. Dobrý den. Lidi, kteří tady čekáte na tramvaj. A zdravím, ahoj. A ptáte se, co to tady mluví za blázna, nebo co je to tady za člověka taky. Já bych se vám chtěl představit. Já jsem jeden ze šiřitelů skutečné demokracie, to znamená www.sk.de, a jakožto takový šiřitel si dovolím se svými lidmi, kteří tady jsou v okolí a scházejí se, vám představit akci Vápno. Akce Vápno spočívá v tom, že budeme dezinfikovat všechny ty nečistoty, které jsou tady v této zemi a tamhle v té budově, která si říká úřadem vlády, a tadyhle v těch budovách, které jsou přilehlé, jako je Senát a tak dále. A my jsme se rozhodli, vzhledem k tomu, že nemáme žádný prostor v médiích, ani ho tam nedostaneme, protože o tom děláme a o tom, o čem mluvíme, se nesmí mluvit a to se nesmí to dozvědět. Takže my jsme se rozhodli, že budeme vápnem psát a dezinfikovat třeba ten tramvajový pás. A do toho tramvajového pásu napíšeme, že se 17., 18. a 19. listopadu v této zemi budou dít změny. Že my lidé už se nebudeme díl jak 23 let už stačilo. Už víc jak 23 let jim nedáme šanci, aby nás tady opět zadlužovali, aby nás tady okrádali. Takže my tady napíšeme, že se 17., 18. a 19. listopadu letošního roku budou v Praze na Václavském náměstí u budovy Národního muzea konat všelidové sněmy, stejně tak, jako se dějí ve Španělsku, v Řecku, a lidi tady o tom nemají ani ponětí, protože o těch věcech se nesmí mluvit nikde. Je to vlastně taková tajná informace, že se lidi bouří po celém světě, manifestují v Londýně a ve všech těch zemích a ve větších městech. Takže vzhledem k tomu, že se to tady nikde nepřečtete a nerozumíte si o tom, že skutečná demokracie existuje a že děláme tyhle ty věci, takže vás tady seznamuju s tím, že akce Vápno je tady a teď, a my tady do toho tramvajového pásu napíšeme tu pravdu a ty vzkazy vám, abyste věděli, že 17. listopadu se přijde podívat do Prahy na Trpkovský náměstí. Ono s těma černýma brýlema a kukátkama vám ten mozek naplní takovým způsobem, že nebudete vědět, co dál. No, tak tu se otevřít, tam je normálně. A mezi tím, než tady kluci napíšou, tak já občas takhle mluvím. Mluví tady i Miloš Cák, máme tady Mravenečka, máme tady lidi, kteří nás znají, tamhle je Stan Okupy a i tam jsou lidi, kteří vlastně mají myšlenky o tom, jak tady začít změnu, a že ta změna přijde, když nenutíme politiky a všechny, aby se změnil volební zákon, který neumožní už politickým stranám nadále rozkrádat, protože oni se nebudou účastnit voleb. To znamená, voleb se bude účastnit každý občan v této zemi svobodně a bez toho, že by mu byli nuceni nějaký kandidáti ODS a ČSSD a komunistické strany a tamhle ten Schwarzenberg a tamhle ten Topolánek a všichni to dělají za ty prachy. Takže to je věci, které my tady napíšeme, a v základě těch věcí, které vám říkáme, budeme 17. listopadu určit, máme připravený hesla a změny, jak té změny opravdu docílit. A nejsou to jen planý řeči, ale představte si, že předražené zakázky a vyplácení dividend nám odpustí zhruba o
340 miliard korun. To znamená, až vám politici říkají, že nejsou peníze na zdravotnictví, že nejsou peníze na jídlo, na potraviny a tak dále, tak vám odpou, protože tady se rozkrad a dokonce 360 miliard. To jsou peníze, které se vyplácejí na základě toho, že v těchto dozorčích radách, to znamená dozorčí rady ČEZu, dozorčí rady dopravních podniků, dozorčí rady všech podniků, kde má stát většinu, tak vlastně na základě toho oni vyplácejí ty naše peníze do zahraničí, protože dividenda se nedaní. Dividenda si odveze pan Rockefeller, pan Rothschild a tyhle ty lidi prohladnou a v této zemi nemáme na to, aby doktor mohl kloudně být zaplacený a dostat ten plat. A takže pouze změnou, která bude směřovat, že v těch dozorčích radách nebudou sedět ty, co to umožňují vyplácení dividend, ale ty dividendy se převedou do platů nových zaměstnanců, která je ty státní podniky budou nuceny zaměstnávat a dávat jim práci, protože dividenda se nedaní, ale daň ze mzdy je 45%. Takže vy místo toho, že vyplatíte 170 nebo 250 miliard v dividendách a nemáte z toho nic, protože dividenda nepodléhá daní, tak vy ty dividendy přeměníte v práci nových zaměstnanců a státní pokladna je okamžitě o 45% z každé koruny, kterou vyplatíte bohatší. To znamená, stát okamžitě získává peníze a přeměňuje dividendy, který běží do zahraničí, tak je přeměňuje v naplňování státní pokladny. Tohle vám žádný politik neřekne, tohle je zakázaný říkat, o tom se nesmí mluvit. Myšlenky skutečné demokracie jsou zakázány a na základě toho, že zakazují tyhle ty myšlenky, jsme je přijeli dát vám lidem v akci Vápno, což je dezinfekční prostředek. Všude na světě uznávaný dezinfekční prostředek je vápno. To znamená, když někde vzniká nějaká epidemie, vytáhne se vápno a začne se dezinfikovat. A my jsme to vápno přivezli sem a dezinfikujeme tady teďko kolejiště a přitom vám tady zanecháme myšlenky, že se 17., 18. a 19. listopadu v Praze na Václavském náměstí před budovou 68, což je Národní muzeum. Málo kdo si v této zemi uvědomuje, že Národní muzeum má číslo 68. Není to náhoda, že v roce 68 nás tady napadly okupační vojska Varšavské smlouvy a není náhodou, že za dalších 30, 40, 50 let od té doby to nás dneska napadá a okupuje finanční systém, banky a ty si tady sebrali všechno a dneska už si nemůžete být jistý, jestli stojíte na chodníku, který patří České republice a vám, ale může patřit třeba Rockefellerovi, protože Raiffeisen bankce dluží Praha 1 a tenhle ten pozemek zastavila Raiffeisen bankce. Takže to jsou věci, které se tady oficiálně dějou. A my na ně poukazujeme, že vám tady budeme zanechávat myšlenky a budeme vám tady chvíličku mluvit o tom. Pán si tady zacpává uši a mluvím asi moc hlasitě, nebo ho ta pravda uráží, nedokážu to posoudit. Ale může popojit o 10 metrů vedle mimo to koridoru a tady už pak bude moc mluvit slušně, normálně, bez toho, že by si zacpával uši. Jsou tady lidi, kteří nosí černý brýle na uších, na očích a v uších mají tyhle ty walkmany a neslyšejí, že se tady o něčem mluví. Dokonce se bojejí vůbec poslouchat. Dneska už ty lidi jsou tak dalece, že koukají do země a bojejí se poslouchat, že něco přijde, že se něco dozvědí. A na očích mají taky, a na uších mají taky černý brýle, takže ono je potřeba ty oči otevřít. A věřte tomu, že ta změna přijde. A nepřijde tím, že budete sedět laxně v autě nebo s těma sluchátkama na uších a budete si říkat, ježišvare, to je nějaký blázen, to je, podívej se. Ale otázka je,
úhel pohledu na toho blázna. Kdo je blázen? Jestli ten, který vám tady říká, co se v této zemi díky politickým stranám děje a že tady existuje skupina, která politické strany odmítá. Odmítáme všechny politické strany, odmítáme mít politiky, chceme správce statků, který se budou starat o to, aby ten statek plodil, aby ten statek vyprodukoval maso, potraviny a aby jsme nemuseli v těch hypermarketech jíst ty Ečka a ty chemické suroviny, které do nás nalejou. A dneska se neštítí to dávat i dětem. To znamená, dneska koupíte dětský džus a zjistíte, že je plný chemických látek a že to dítě je ničený a otravovaný organismem už dneska, paní, nekrujte hlavou, je to pravda. A jestli to necítíte, tak jste hloupá. To je spíše prostě si ťukala na hlavu, protože tam je duto. Tam je prázdno. Takže tím, že lidi potravujou už dneska svoje vlastní, je to tak, paní? Přečtěte si, co je dneska na džusu dětským, nebo na Toma, jo, Toma Natura a tak dále. Přečtěte si, co to obsahuje za Ečka, za chemické látky, který dáváte svým dětem a klepete si na čelo, jak jste chytrá. Opak chytrosti je hloupost, paní. Takže byste se měla naučit aspoň poslouchat o tom, proč nám dávají do jídla tu chemii. Protože oni dobře vědí, že žaludek je plnej kyselin a že ty kyseliny si s těma chemikáliema poradí, že je spálej. Ale na základě toho vy do sebe nedostáváte tu energii, na kterou jste byli zvyklí. To znamená, když jste před 20 lety snědli jeden špekáček, tak vám dal tolik energie, protože v něm bylo 80-90% masa. A ne jako dneska, že si koupíte špekáček a v tom špekáčku je 25% masa a zbytek je peří, drápy, kosti. To se dneska dává do špekáčku, to se dneska dává do labušnických párků. Z tohohle toho se dneska vy najíte. A představte si, že tyhle ty politici, kteří to zapříčinili, nakupují pouze ze soukromých farem, kde se tohle to neděje, kde v těch soukromých farmách oni mají procenta a jsou vlastníci. Jo, to znamená, politik je vlastníkem tyhle ty soukromé farmy a tam si jezdí nakupovat. Jo, protože dneska už ty potraviny jsou jedovatý po celém světě. Už dneska zjistili, že když vám dají těch, že vám to voní jako párek, ale že jsou to piliny, takže vy v tom těle i ty piliny dokážete přeměnit v určitou energii, ale ta energie už nemá tolik síly, abyste nebyli unavený. Proto jste unavený, proto spíte víc a tak dále a to všechno napomáhá k tomu, že jste otupělí. Takže tyhle ty věci a tenhle ten potravinový řetězec a tohle to všechno se tady děje, protože to tyhle ty politici chtějí. Oni chtějí vydělávat za každou cenu. I ten bavorák už není bavorákem, jako býval před 20 lety. Už je to spotřební zboží za 150 tisíc kilometrů, to vyhodíte do šrutu, protože už to není in ani out a potřebuje to facelift, stejně jako ta vaše oktávka, to taky potřebuje každý 3 roky facelift, aby vám dali najevo, že už nejste in, protože už máte out, to už je starý model za 3 roky. Jak z nás dělají blbce, jo? Je to normálně člověk žasné, jak z nás dokážou dělat blbce. Oni už to dělají mezi těma dětma ve škole, nemáš džíny, jsi blbej, máš džíny a máš je z outletu, protože ty je nenakupuješ v intletu, já nevím, co je in, out, outlet, intlet, jo, a tak dále. Akorát vím, že už rozdělujou děti ve školách na ty, kteří jsou in a kteří jsou frajeři a machři a tak dále a na ty, kteří jsou out a po těch se plive a ty se mlátí o přestávkách, protože tyhle ty frajerci v těch džínách a v těch teniskách si na nich léčí svoje ego a proto máme kriminalitu už dneska mezi dětma, protože k tomu vlastně ty rodiče vedou, protože jsou to ty zbohatlíci a tohle to všechno nám sem přivedli a umožnili, že se to tady děje. Ty politické strany, které si dneska říkají demokratický. Oni se schovávají za slovo demokracie. To, že nejsou demokratický, to ví každý. To, že nebyli ani demokraticky zvolení,
to už snad ví i dneska dítě v 6. třídě. Protože když si to dítě spočítá, že se při volební účasti 40% lidí volí v této zemi vláda a politické strany, tak je to ubohost. Tyhle ty volby, které byly volené ze 40% obyvatel, by měly být podle demokratických principů neplatný. To znamená, v momentě, kdy vládu a politické strany a do parlamentu a do senátu volí menšina, tak tyto volby přeci nemůžou platit. To je demokratický, protože demokraticky je to vláda lidu, vláda pro lid, skrze lid a zároveň i většina. To znamená, když menšina si tady volí vládu, a tak když menšina nám vládne a dělá nám to, co nám dělá, tak se nemůžeme divit, že si usurbují i ten nás, jsou demokratické politické strany. Neexistuje v parlamentu jedna jediná politická demokratická strana. Bohužel. Jsou to bílí koně, tak jak se mluvilo o vydání Vlasty Parkanový a jeden z politiků ČSSD prohlásil, že vlastně Vlasta Parkanová je takovej bílej kůň těch, pro který ona vyhlasovala a přivedla ty gripeny, kterými strašně potřebujeme k životu, protože bez toho byste se nenajedli, jo? Kdyby nám nelítali nad hlavou gripeny, tak nemáme co do huby, jo? A tak dále. A přitom armádu vždycky dělá ten, kdo se něčeho bojí. To znamená, když někomu dám přes držku, tak potřebuji mít člověka, který mě bude chránit armádu. Člověk, který nikoho nenapadá, státy, který nikoho nenapadají, nemusí mít potřebu mít armádu. Armáda ztrácí smysl v momentě, kdy přestanete ubližovat a škodit druhým. V ten moment se nemáte čeho bát, jenomže tady je taková skupina NATO a pak jsou tady ty skupiny, kde si to NATO usurbuje to, že vlastně oni jsou to policajtem světa. A pak se dozvíte, že v té Sýrii jsou dneska vybombardované baráky, jsou tam mrtví, který do té doby, než tam vlítlo NATO kvůli ropě, tak bylo v pohodě. To samé jsou války, které NATO vyprovokovává a my se ještě toho účastníme. Takže na základě těchto věcí my vlastně podporujeme vraždění. Výroba zbraní je podpora. Je to skrytá podpora, protože vyzbrojujeme, podílíme se na vyzbrojování armád v různých zemí. A tyhle ty zbraně potom zabíjejí lidi. A na základě toho, že jednou to dojde člověku, že jeho rodina byla vystřílená českou ČZ-tou ráže 9 mm. A takovýhle člověk v tom zoufalství přijde sem, opásá se tady jedním granátem nebo dvouma granátama a vyhodí stanici metra do povětří, protože naše ČZ-ta ráže 9 mm mu zabila rodinu, tak to je to, proč my potřebujeme armádu. Potřebujeme armádu proto, že vlastně našimi zbraněmi jsou zabíjeni lidi na světě. A nikdy si nemůžete být jistý před tím člověkem, kterýmu ta zbraň zabila rodinu. Na základě toho potřebujete mít armádu, která vás bude chránit, která bude eliminovat tyhle ty lidi, které ta naše zbraň vybílila a vystřílela rodinu. Takže armáda slouží jenom k tomu, aby zastrašovala a chránila ty, kteří dělají lidem neplechu. A zbraně jako takový tu neplechu dělají. Takže jsme tady i proti tomu, aby se vyráběly zbraně pro armádu, aby se zrušila armáda, aby jsme potřebovali ty gripeny, které jsme si koupili jenom proto, když to docílit maximální rychlosti při vzletu, to znamená, když to letadlo, ten gripen vzlítne někde u Aše a má dostat se do té bojové rychlosti, to znamená toho 1,5 machu, tak si představte, že už je skoro nad Košicema, jo? Takže proto my jsme potřebovali vlastně gripeny, aby jsme vlastně přelítávali a hlídali vzdušný prostor jiných zemí a narušovali ten prostor jiných zemí. Protože gripen je tak velký, tak rychlý letadlo,
s takovou rychlostí, že než tu rychlost dosáhne, tak je už nad Slovenskem a už je v cizím vzdušním prostoru. Nám tady stačí úplně v pohodě ty naše Albatrosy, protože operativní rychlost toho letadla je podzvuková, to znamená dostačující k tomu, aby operativně chránili naši zem. A nepotřebujeme mít nadzvukové letadlo, který není schopný tu nadzvukovou rychlost v boji nad českým územím vůbec využít. Protože v ten moment se to letadlo objeví nad cizím územím a de facto nám k ničemu. To je jako jste sem na malostranské uličky, do těch malostranských uliček poslali kamion s vlekem a řekli, že bude zásobovat ty malinký králky, které tady jsou. Nevytočí se tady. Nemůžu přírodu tím, že potráví pole na dobu 5-10 let. Protože potí řepce na tom poli neporoste nic, minimálně 5 let. A pan Babiš si tu řepku zase zasadí do to pole vedle a zničí to další pole. A až tady nebudeme mít žádný pole, který nám bude dávat tu pšenici, na který budeme moct pěstovat tu mouku, aby jsme si mohli udělat ten pecen chleba, tak co budeme jíst? Budeme jíst tu naftu, tu řepku, olejku od pana Babiše? Ne. Ten nám nabele, já vám řeknu, že ten pan Babiš nám nabele ty hovna od krav. Ochutí nám to, že si budeme myslet, že je to špekáček a budeme jíst špekáčky z hoven krav, z kravského trusu. Nás tady budou... Takže o tom to celý je. A... Jestli já se vás ptám, jestli víte, že jsem to tady zaparkoval já. Já nevím, jsem že podíval na kamerový systém. Podívejte se na kamerový systém. Ale to nevadí, já napsanou oznámení to můžu úplně stejně zkoušet, vy se to pak vyjádříte na správním úřadě, ano? Pane, povalu trestný čin a oni musí zakročit, protože když někdo zastaví a zaparkuje auto na chodníku mimo provoz, tak je zase součástí něčeho jiného, takže tady pácháte přestupky pořád, ale to nevadí. Ono to bez těch přestupků a v tom životě ani není možný a ono to bez nich ani nejde. Hlavně, že se pak dojdou koupit ty párky s těma 25% masa a s tím zbytkem toho hnoje, co tam je namletý, a to jim nevadí, za to se neperou, ale perou se za to, že někdy zaparkuje auto. Je to dobrý. Já jinak vzhledem k tomu teda využívám, že tady už teďko stojím natvrdo, protože tady musím vyčkat, že vám musím strpět kontrolu, takže tady budu stát a mluvit k vám. A chtěl bych vám říct, že to, co se nachází tady v tom kolejovém prostoru, je upoutávka na 17., 18. a 19. listopadu letošního roku, kdy za ty 3 dny se bude v Praze dít ustanovující sněm skutečné demokracie. A naším motem změna volebního zákona tak, že politické strany nebudou se účastnit ve volbách a nebudou mít kandidáty v těchto volbách, protože ve volbách se budete, těch voleb se budete účastnit vy. Každý občan této země se stane voličem a zároveň v očích druhého se stane kandidát. To znamená změna volebního systému tak,
že ne politické strany si budou rozhodovat o tom, koho umístí na kandidátku, ale budete si o svém kandidátovi rozhodovat vy tím, že ho budete znát toho svého místa trvalého bydliště, to znamená, zvolíte si třeba souseda, protože je to slušný člověk. Nebudete volit politika, kterýho vám představí politická strana, ať je to KSČ, ať je to ČSSD, ať jsou to ODS, TOP 09 a tak dále, protože všechny tyhle ty v uvozovkách politické parlamentní strany tady slouží jenom k tomu, aby vás zadlužili a aby díky nápomoci finančnímu systému, který vám okamžitě půjčí peníze a okamžitě vám naúčtují úroky a vy si vlastně zase ve finále jako mladý půjčujete peníze na to, abyste si užíval života a pak už si ty peníze půjčujete jenom na to, abyste mohl žít. Protože ty lidi, kterým je dneska 50 let a přišli o práci a v životě nebyli zadlužený a v životě nikomu nedlužili ani korunu, vždycky byli poctiví a každému jakoukoliv půjčku okamžitě vrátili a tak dále, tak dneska díky tomu, že přijdou o práci, tak jdou za kamarádem, tam si půjčují peníze, pak jdou do banky, tam si taky půjčují peníze, protože už si půjčují na ten obyčejný život. Ale politik vám řekne, že jsou blbci, že ty lidi jsou blbci, protože si nemůžete půjčovat peníze od banky na život. To přeci je nemorální, to přeci neexistuje. Ale politikovi, který bere 60 tisíc měsíčně a za ty 4 roky si vydělá v dozorčích radách a bokem další miliony, že vám to stačí, mně by stačil milion do smrti. Я не знаю, я не знаю, я не знаю, я не знаю.